Už to začíná docela i zrušovat ta bolest. Se začínáš zvykat, no. No jasný. Tak to je super. Ty vole, si dám přes ksik za ky, já to vidím. Tak to je úplně... No právě musíš mít. No. Ty vole. Já si chci vydejchat furt. Háně, jaký tam měl být plemy u toho volejbalu, ty vole. To vypadá, že se udusí asi, ty vole. Kdo? Háňa. Jo. Protože Josku styl volejbalu je opravdu velmi vzácný a pohledný. Já jsem si to myslel. A teď jsi smradovej polu. Tak jsem prošel. Já ji mám natočenou, jestli jsi to prošli. Hele, ani nepotřebujeme to brkost, takže děláme Martina. Tak bolelo jako. A znova. Já se nevzdám. Nezdolnej. To je něco. Já už jsem zdolanej teda. Ale nevím co. No ty? Nebo pens? Tamhle ten co tam. Tak, šára. Ne, už ne, Martine, prosím. Co nesvíjej ponky. Možná se směje, že to umí líp. A chtěl by nám to ukázat. To potom rozhodně netoužím. Jako až to rozmotám, tak ti ukážu. Prostě! Yes! Tak jo, tak teďko vážně. Takhle? Už na to mrdá. Nedej mě to.